dneska tady máme třetí díl jedna ve jedna turnaje, konkrétně skupina B. Pokud jste fakt neviděli tu skupinu A, tak vám nebudu vysvětlovat, proč jsme skupina B. My běžte se na to kouknout. Protože nebudu tady opakovat už něco, co jsem říkal ve skupině A. Taky z nějakého důvodu jsem tam vysvětloval, jak funguje tabulka, jak bude probíhat tento turnaj a všechno, že jo. To jsem tam neříkal jenom pro srandu králíkům, abych to dneska řekl znova, že jo. Dneska tady máme skupinu B, kde jsem také účastník já, společně s Heinixem a Kubíkem. Mapa, na které budeme hrát, tak je Stormy Plains a trošičku se bojím. Už jsem to říkal v kvalifikaci. S Kubíkem jsem nehrál dlouho a nevím, jak má tuto mapu rád, ale vím, že Heinix. A před chvíli jsem s ním i volal, jo, takže mi to akorát dosvědčil. Stormy Plains je zrovna mapa, kterou on má celkem rád, jo, takže trošičku se bojím té hry s ním. Nicméně skupina A nám skončila zajímavěji, než jsem popravdě čekal. Čekal jsem teda, že Ježek skončí poslední, ale trošičku jsem čekal, že Dougie tu skupinu vyhraje. A tím pádem já, kdybych vyhrál, tak jdu na Dougieho, na kterého nevím, jestli si věřím, protože pokud si to pamatuju dobře, tak my jsme celkově spolu hráli už 2-1 v 1, nebo jakoby, myslím 3 nebo kolik, ale v jednom videu vždycky, že mám pocit, že na jeho kanále jsem vyhrál já a na mém kanále vyhrál on. A jelikož to, kdy on porazil mě, tak i když je to víc jak půl roku zpátky, tak pořád je to novější záležitost než to na jeho channelu. Takže si úplně na Dougieho nevěřím, ale na druhou stranu, i kdybych skončil druhý, tak nevím, jestli když Atlant porazil Dougieho, jestli si věřím na Atlanta. S Atlantem hraju hodně, takže si myslím, že ho asi jako znám. A je pravda, fakt ta hra s Dougiem byla tak rychlá, Atlant a Dougie, že jakoby to fakt mohl vyhrát kdokoliv a myslím si, že na to, jak ta hra probíhala, tak si akorát Dougie vzal špatného brawlera. Takže jakoby uvidíme, už dnes se vlastně rozhodne, kdo bude s kým v playoff a v příštím díle, vlastně příští díl bude už poslední díl. A pokud se vám to bude líbit, tak určitě dejte like a já budu vědět, že mám natočit nějaký další turnaj. Uvidíme ještě, jestli se stejnými členy, uvidím, jak budou mít čas, nebo jestli se jim tento turnaj líbil. Nicméně doufám, že jsem všechno podstatné řekl. Je možné, že tohle video bude trochu kratší, protože všechno jsem vysvětloval už minule a celkem trvalo, než se vůbec šlo na první hru. Nicméně s tím, jak byly ty hry na Feast or Famine na skupině A krátký, tak jestli tohle video bude mít 7 minut, tak sorry, ale nebo jako někomu to může vyhovovat, jo, ale budu hrát tak, jak bych hrál normálně, prostě nebudu to hrát podle toho, jestli chci tu hru delší nebo ne, ačkoliv jsem to měl v původně v plánu, jo, že půjdu prostě dál, aby jsme si každý sbírali pavry. To je právě podle mě trošku chyba u Supercellu, že je celkem škoda, že u 1v1 si třeba nemůžeš nastavit alespoň jakoby na random na dvě místa, kde se kdo spawne, jo. Že jako zase asi vybírat, kdo přesně se kde spawne, by bylo asi trošku nefér. Ale zase si myslím, že když se spawneme hnedka u sebe, tak je to škoda a ty hry jsou právě zbytečně krátké. Nicméně, jdeme na první zápas této skupiny B a právě touhle hrou se pomalinku, ale jistě začnou odkrývat semifinalisté. OK, guys, máme tady hru s Heinixem a já chvíli jsem o tom přemýšlel a už vlastně od začátku skupiny jsem měl prakticky jasno, že vezmu Dynamika a možná ho vezmu proti Kubíkovi, nevím, koho vezme on, ale jak já znám Heinixe, tak si myslím, že vím, koho si vezme. Myslím si, že právě Dynamika si vezme on a já dám teda asi největší risk, který zatím kdo v tomhle turnaji bral, ale já si dám a pánové na první zápas této skupiny, kde nemám ještě ani jistě, jestli vůbec postoupím, vezmu Mortise. Takže tohle je risk jako prase, ale doufám, že mi to vyjde. Já si možná vezmu Bibinu. Možná to na ní cítím nejvíc. Když on bude mít rovera, tak já si dám rychlost a profitím prostě. Dzium. Strašně se bojím, ale doufám, že má Dynamika a že jsme u sebe. Má Bibi, to je v prdeli. Jsem trošku nervózní, a kurva, on si vzal Mortise, no tak do prdele, toto ne. ne, kámo, to je v háji. OK, tak já si asi budu muset nazbírat pavry, nicméně on bude o dost rychlejší. Takže já jsem si měl vzít druhý gadget. Já musím získat co nejvíce pavru, protože on mě může obskakovat, jak já nevím co. Kámo, jestli mi to posere Wi-Fi. Jestli mi to posere Wi-Fi.
Tak to bude ta nejlepší věc, ty vogo, na světě, fakt. Já nevím, kde on je? Já ho ztratil. To je celkem jako podstatný vědět, kde on je. Dobré, tam je. Ale on má až moc hápek. Já potřebuju dávat více damage. Dobré, nemám moc poweru. Dostaneš jak malej, nech mi to. Jeden poslední power tu je. Vole, já ho musím cvaknout na zeď. Cvaknout ho musím nějak. A on kdyby se vymáchal tu střelu, pokud si vymáchat v moment, kdy vystřelí, tak jdu na něj, ale já se tak bojím. No, ta je v háji, okej, to mi nevyšlo. Yes, dobrý, já jsem to úplně totálně zesral. Ty vole, já jsem to úplně posral. Mě tak štve, já jsem si měl vzít ten druhý gadget do prčic. Já jsem si fakt měl vzít druhý, okej. Prohrál jsem, já jsem to věděl. Já jsem myslel, že znám Toma, že jsme s Tomem dostatečně velcí kamarádi, aby věděl, co si vezme. GG. GG. Myslím si, že jsem asi byl favorit, tím pádem jsem asi zklamal. Ačkoliv to byla jedna z chyb, tak jako hlavní chybu bych úplně neoznačil to, že jsem si vzal Morta. Ale spíš to, že jsem si zapomněl vyměnit gadget. Myslím si, že s druhým gadgetem bych ho v jeden moment fakt sundal. Byl to moment, kdy on měl asi 2000 hápek, ale já jakož měl první gadget, tak jsem neměl už moc nábojů, spíš žádný. Okej, takže ačkoliv to říkám nerad, tak já se posouvám na poslední místo a Tom na první. A takhle teda vypadá tabulka po prvním kole, abych to nějak extra neobkecával. Jdeme na druhou hru. Okam. Jdu proti Kubíkovi a tady se trošku bojím, že mě vyklepne. Nevím proč, ale mám takové menší podezřelíčko. Já udělám sviňárnu. Já původně jsem uvažoval, že si vezmu Squeaka dneska, ale já jdu na jistotu. Já si beru na sraba Edgara. Tak, jdeme teda rozbít toho Heinexe. Oh shit, vzal si teda Edgara. Ježíš Kriste, on má Rika. Ale jako to, jo, to by šlo. To nebude úplně nejlepší. Asi jako... Podle mě teda asi jako nemám moc šancí, že jo, jedině jako, že by jsem to fakt jako zahrál úplně livozně, ale s tím, že to je prostě Edgar dokáže prostě skočit přes cokoliv, tak moc teda svoje šance nevidím, moc dobře teda. Já musím sežrat co nejvíce pavru, co to jenom jde, jako mám 5. Hovno 5, mám 4, neumím počítat, ano, haha, neumím počítat, teď si z toho všichni posadete. Ale hele, budu se snažit, jo, přece jenom chci se teda dostat do té toho vypadajícího kola, chci tady ten vlastně celý turnaj i vyhrát, abych prostě ukázal, že i když Bravko už nehraju, tak že jsem stále silný. Tyhle, tak výborně, už mám ultinu. Jo, ta moje gadgeta vlastně dělá to, že si rychleji můžu dát tu ultinu, tak to je super. Pojď, yes, je to tam. Tady mu tam teďka zkusím dát pár ran a jsem mrtvej, no. Bohužel. Tak to bylo easy, nádhera. LOL. Edgar, kámo, nesnáším ho. Jop, jo, musím souhlasit, taky Edgara nesnáším. Opravdu, Kubík s Rickem asi moc šancí neměl. Nicméně, myslím si, že tahle hra mohla skončit i dřív, kdyby tomu vyrošlo, že má vlastně gadget, že si dobije ulty. Takhle trošku riskoval, ale nakonec ho to nic nestálo. To znamená, když se koukneme na tabulku, tak Heinix si zajistil postup. Má teda 6 bodů a my s Kubíkem si teďka dáme zápas o postup. Okay guys, takže máme tady battle proti Kubíkovi a strašně se bojím, že to pokazím. Dost jsem přemýšlel nad tím, co vzít. A tím, že vzal Rika proti Heinixovi, tak si myslím, že ho po druhý nevezme, protože to byla jedna z mála věcí, u kterých bych se s tímto brawlerem fakt bál. Zároveň pokud nevezme taky toho Edgar, tak si myslím, že šanci mám poměrně velkou. Já se extrémně bojím, protože pro herce nepostoupí, ale já si asi vezmu Colta. Star Power asi, no, na tuhle mapu možná vezmu tuhle. A dám tuhle gadgetu. Takže jelikož mě Heinix porazil s Edgarem, tak jsem si ho taky zkusil vzít. Hele, Neptun má Colta, což by možná šlo. Strašně se bojím. Ale jako strašně, koho má, prosím. To si děláš. On fakt má toho Edgara. Mám strach jako pras. Já jsem to tak věděl, že ho vezme. Dobrá zpráva pro mě, protože já teďka nesmím prohrát, jinak jsem vypadnul. To vím jistě. Hele, teďka se tady fakt jako farmím, takže pokud nevyhraju, tak
jsem fakt totální noob a na tu hru kašlu. Teď musím nazbírat powery. Já jsem myslel, že ať už by vzal kohokoliv jiného než Edgara, takže ho zkusím rozdrtit hned ze startu. Teďka jsem o to ve větším stresu, když vím, že toho Edgara má. Takže já musím powery a musím dávat pozor, aby někde nebyl. Mám totální převahu a tamhle asi využiju... Oh shit, Neptun překvapil. Já si zapínám hnedka další gadget. Ne. Budeme mít další gadget. Tak to prostě lidi nemůžu prohrát. Tady to nemůžu prohrát ani kdybych chtěl, ty vole. Takže let's go, kámo. 12 powerů na 5. Hynix měl taky převahu, já mám taky převahu. Já si budu teďka v klidu čekat, protože prakticky nikam nepospíchám. Takže tady takhle můžu krásně zalíst a v klidu vlastně čekat na mlhu, že jo. Já to nedám. Já jsem ve stresu jako prase, guys. Já jenom, že jsem říkal, že tu skupinu mám celkem jednoduchou. A už v moment, kdy mě porazil Hynix, tak jsem věděl, že je to v prdeli. Já bych neměl čekat asi na zónu. Ale teďka tady Neptun si to tady rozbil. Z toho nemám dobrý pocit, já musím ulti nabít. Yes. Snaží se mě dávat chip damage, kam to jsem dlouho nepoužil tady to slovo. Teď se mu krásně vyhýbám, zkusím po něm skočit a vyhráli jsme. Takže nice. Teď si myslím, že to mám ještě relativně dobrý. Okay. Je to něco, co jsem asi nečekal. A musím říct, jsem jako celkem zklamaný. Protože můj jakoby cíl v tomto turnaji, já jsem nepočítal s tím, že ho vyhraju. Ale můj cíl v tomto turnaji byla top 3 a já nepostoupím ani do blbýho semifinále. Echa. Naštěstí jsme teda vyhráli, takže mám 3 body. Tohle určitě nebyl poslední turnaj, takže gratuluju, Kubo. Doufám, že si užiješ zápas. Ano, já jsem věděl. Ach jo, to je škoda, no. OK, takže máme tady konec základních skupin. Strašně mě mrzí, že jsem nepostoupil a strašně jsem to nečekal. Základní chyba byla asi proti tomu Hynixovi. Já jsem myslel, že ho znám moc dobře na to, abych věděl, že si vezme Dynamika. Fakt přísám vždycky, když jsme spolu hráli, 1v1 na této mapě nevzal nic jiného než Dynamika, pokud jsme to neměli v nějakých pravidlech, jo. Že jako, že si vezmeme stejného brawlera nebo tak. A i tak na této mapě, i když byl stejný brawler, tak jsme většinou měli oba dva Dynamika. Tohle byla hlavní chyba, protože pak si myslím, že i kdybych s tím Kubíkem prohrál, ono ostatně, jak kdybych porazil Hynixe a tahle hra dopadla stejně, tak teďka jdeme všichni 3 hru, že jo. Protože bychom měli všichni 3 body. Ale nestalo se to. A v playoff, tak chci to přestat řešit. Je to můj turnaj, takže já tady můžu být prakticky do nekonečna, dokud tyto turnaje budu dělat. Takže mě to tolik trápit nebude. Ono záleží, jestli tam budu mít ty stejné hosty a podobně, což nevím o tom, že by je to nějak trápilo, že tady jsou. Takže já si myslím, že je velká šance, že ta sestava těch účastníků možná bude i v příštím turnaji úplně stejná, jenom bude třeba jiný mod, jo, protože myslel jsem, že když těch turnajů bude víc, tak třeba příště už nebude solo showdown, ale bude třeba knockout nebo brawl, jo, protože knockout je fakt jako taková 1v1. A to je vyloženě na ty 2 viny, že to je hodně zajímavý. A pravděpodobně dám brawl, uvidím. Myslím si, že na brawl bych měl větší šanci než na solo, ale nechci tady řešit jenom sebe, ale protože tento turnaj není jenom o mně, tento turnaj je o těch zápasech a o všech prostě, nejenom o mně. Takže já to přestanu řešit, jenom řeknu ve zkratce, že mě to mrzí, že jsem udělal hned základní chybu, že jsem si hnedka v prvním zápase skupiny, kde nebylo nic jisté, troufnul vzít Morta. Nicméně, playoff, semifinále, bude teda vypadat tak, že Hynix půjde na Dagiho, což já osobně favorizuju asi Dagiho, ale zase nepodcenit Hynixe, protože víme, že i Atlant, podle mě Dagiho teda překvapil, že čekal jsem Dagiho, že vyhraje a Hynix porazil mě i Kubíka, takže určitě zajímavý zápas, těším se na něj a druhá dvojice je Kubík Atlant, což taky se na to těším, ale určitě bych si s tím Atlantem zahrál víc já. Teďka mě alespoň nemusí už nic mrzet, jo, protože já jsem byl skoro přesvědčený, že Kubíka dám a že pak na konci řeknu, že Ježka mi bylo o dost míň líto, než by mi bylo Kubíka, kdyby ho porazil, protože na to, že nepostoupí Kubík, jsem se podílel. Ale ono se to nestalo, takže to ani nemůžu říct, jo. Takže to je set trošku. Nicméně v příštím videu už bude poslední díl této série, nebo série, no jako poslední turnaj to nebude, ale bude to poslední část tohoto turnaje,
protože kromě semifinále tam dáme i o třetí místo a finále, takže už v příštím díle se rozhodne, jestli vítězem tohoto turnaje se stane Dagi, Atlant, Heinix nebo Kubík. Ještě než tohle video úplně ukončím, tak v komunitě právě teďka vyšly dvě ankety. Jedna je, koho favorizujete, že to celé vyhraje, a druhá je, komu nejvíce fandíte. Takže tam určitě běžte zahlasovat, protože v příštím díle se na to společně koukneme. Ok, nicméně tohle by bylo z tohoto videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr. Sdílejte kanály kluků z této skupiny, máte v popisku. Já s vámi loučím a u dalšího videa čus.